Nesporně existuje zázrak nazývaný Jacques Prévert. Jacques Prévert je pro naši lirickou poezii tím, čím byl Charlie Chaplin profil. Jacques Prévert prostě nemůže snést, že slunce nesvítí pro všechny. Prochází se ve svých básních a hledá, co má rád. A když to najde, řekne dobrý den a pozdraví. Pozdraví den, který vstává nebo který uléhá. Pozdraví dveře, které se otvírají, světlo, které se zažíhá. Dítě, které se probouzí a směje se. Ještěrku, která se vyhřívá na slunci na zdi, která se také vyhřívá na slunci. Říká dobrý den všem těm, kteří mají rádi svět. Ale těm druhým těm neříká dobrý den. Vůbec ne. Takže dobrý den. Jacques Prévert je považován za největšího a také nejvtipnějšího francouzského autora 20. století. Ve Viole se jeho dílo objevilo poprvé v roce 1973 a pak ještě v různých jiných scénářích pod názvy jako Zázrakem, jak dělat podobiznu ptáka, ještě třikrát a teď naše čtvrtá inscenace se jmenuje Pro tebe má lásko. Vojákovo, volno! Dal jsem svou vojenskou čepici do klece a vyšel jsem si s ptákem na hlavě. Tak co? Už se nezdraví? Zeptal se velitel. Ne, už se nezdraví, odpověděl pták. Ach tak, promiňte, myslel jsem, že se zdraví, řekl velitel. Ale prosím, nic se nestalo. Každý se může mýlit, řekl pták. Zabývat se Prévertem znamená zabývat se hlavně interpretací jeho neobyčejného humoru, který je jako anekdoty, dobré anekdoty. Například, byl jsem nešťasten jen tehdy, když ti, které jsem měl rád, nebyli tak šťastní jako já. Muž a žena na sebe mlčky hledí. Ani jeden, ani druhý nemlčí, ale dohodnout se nemohou. Mám raději tvé rty, než své knihy. V dírách paměti se schováváme, v jejich horách bloudíme. Snídejte na trávě, pospěšte si. Dnes nebo zítra tráva posnídá na vás. Já měl lampu, a ty světlo, ale kdo prodal knot? A ta úžasná rarita Violy spočívá také v tom, že my tady jedním autorem se zabýváme téměř 50 let a to tak, že teď v tom posledním večeru Pro tebe má lásko zazní i hlasy Rudolfa Hrušínského a pana Somra. A to je něco, co si neumím představit v žádném jiném divadle na světě. Jsem vždycky, jaká jsem, chovám se podle svýho vkusu. Když mě smích přepadne, řechtám se od plic a na plnou pusu. Já láskou nešetřím, či je to chyba, že by můj. Když beru kde koho, kdo ke mně vejde do pokoje, jsem vždycky, jaká jsem prostě taková. Jsem vždycky, jaká jsem prostě taková. Zkuste to, vážení, kdo z vás mě vychová.